tvá dýka projde Orgašovo tepnou. Na tvých prstech se objeví jeho krev. Krev tvého největšího, nejvěrnějšího přítele. A zatímco jeho svaly tuhnou a povolujou, tak se ti hroutí do náručí. Pouštím ho na zem. Všímám si toho nějak? A ty jsi teď na zemi, zvedáš hlavu. Jediné, co vlastně vidíš, je, jak Borgaš se opírá vlastně o Kyraela a on ustupuje a strkává ho na zem. Borgaši! Jak je dolečuje teď. Borgaši! Tak se jako snažím rychle zvednout. Borgašovi z krku cáká krev. Nejspíš protože nátepne. Svatá matko boží! Borgaši! Rychle něco ty, hele, pohovu, ty prostě. Se, ty se tam nemáš šanci teď dostat, ty se jakoby hrabeš teďkon z tak se jako... prachu. Borgaši! I vy stříhá tam daleko rychlejš. Léčíš nebo házíš. Pomoz mu! Pomoz mu! Kiraeli! Udělej něco! No tak! A prostě se tam snažím nějak jako... Jo, děláš kouzlo nebo první pomoc? Máš ještě nějakou přízeň? Prostě veškerou svoji přízeň dávám do toho, abych ho vyračil. Kolik jí zbylo? 9. Takže 9 přízně, hoď si na seslání. Ve chvíli, kdy se tohle všechno stane, ani já na to koukám a jenom pronesu tak jako polohlasně. Nakonec nebyl tak tvrdý. A když vidím, jak ona to sesílá, to je trošku to, pokusím se teďka, tak jak on to dělal s těma rohama předtím, normálně tu sílu, tu magii z toho prostě vytáhnout. A tak si sešly asi blesky, v tomhle případě jenom to převedeme do jiné formy. Ok. Pojď si na zranění. Mhm. 8. 9. Vidíš, jak s Kyraelových rukou vystřelí tenký paprsky vody, který směřují do tvých rukou a k tepně, kterou na Borgašovi uzavíráš. A z těch 9 přízní, který si představ, že do něj vysíláš, tak drtivá většina toho odchází pryč. Ne. To znamená, to jediné léčení, který proběhne, je tou jednou jedinou, která ti tam zbyla. Musíš pokračovat první pomocí, tak pokud já chceš. Samozřejmě první pomocí. Tak si hoď a hoď. 14. A... že mu držím prostě pevně... Kolik jsi měl životů? 12. Jo. A... to ti stačí? Stačí ti k tomu, aby se stabilizovala, aby se zachránila od smrti, ale musíš to držet. Pokud to nebudeš držet, tak je po něm, protože to je přímo dotepný, který mířil naprosto, naprosto přesně. Za kolik jsem to měl? Ale ten úvodní útok mohl být třeba za 16, a pak dalších prostě 5 a 5 za 2 kola, než to by přiběhla Ivistria, ona pak něco lehce zaléčila a teď tě jako drží na hranici života a smrti. Mm-hmm. Kyral teď stojí, ty jsi tohle viděl. Viděl jsi, jak prostě ona drží tu tepnu a svítí tam nějaká moc tvořitele a z Kyralových prstů normálně směřujou bouřlivý mraky, jak kdyby vítr prostě nesl temný kapky vstříc těm prstům. Jak kdyby nasál, rozpustil. A jsem schopný se zvednout? Ale zvedáš se, ano, ty máš 4 života, jsi říkal, že jo, nebo tolik, takže když máš něco vylečilo, mě doléčilo, jako prostě nějaký 10. Takže máš třeba 10, to znamená, že se normálně zvedáš, ano. Jasně, já se zvedám. Kyraeli, to mi neříkej, tak jako jdu k němu prostě úplně na straně s tím rapírem a co to sakra děláš? Ty ještě stojíš? Sakra, ještě stojím! Nechtěj mě rozesmát, on mě mohl zastavit, ale ty... Ty jsi se snad zbláznil. Ty určitě ne. Co pak už jsi ztratil jako veškerou víru? Co pak už ti ta... šílenost tobě úplně vymetla mozek? Nemáš se pouštět do bojů, které nemůžeš vyhrát. Do bojů, které nemůžeš vyhrát! Chci mu dát prostě ránu, jako mají s tou rukou se štítem a jako... Útok, aktivní obrana. Jasně. Já mám ještě asi ten magický štít pořád. Já mám třeba 19. No, já mám třeba nějakej 7. Odrazí se to od matní bariéry světla. A jenom jak to udělá, tak ho to uholí z druhé strany, jenom tak jako tyč, ale ani nemoc. Jenom tak ho prostě pošlu mu to. Tak, obrana. Pošlu mu to na hubu. To obránit.
štítem, to je 6. No to je 14. No. 10. Já třeba, no. Můžu si tam započítat bonus zbraň? Jo. Tak to jsme na stejných číslech. Tak tím pádem si jen vyměníte dvě rány a couvnete od sebe za chvíli. Ani se nesnažím. Uvědomuješ si to. Takhle bych tě mohl spálit. Na prach. Uvědom si svoji pozici, Ruprechte. Kdyby si byl jakákoliv hrozba, myslíš si, že bych bodl jeho? To přece nejsi ty, králi. Ty jsi něco jako maskot. Tebe sebou taháme jenom, aby se neřeklo. Jednou jedinkrát v životě jsi měl příležitost ukázat, co je v tobě. Jsi měl příležitost nás vést. Jakže to dopadlo? Jak to skončilo? A jo, tvůj nejlepší kamarád zemřel. A vlastně úplně všechno, co se mohlo posrat, se posralo. To není moje vina, ty to moc dobře víš. Říkej si to, pokud se ti tak bude lépe spát. A spánek ti čeká dlouhý. To nejsi ty, tomu nevěřím. To přece nejsi ty, ten odvážný, moudrý člověk, kterýho jsem vždycky tak obdivoval. A myslíš si, že jsem ten, který se vám rozbrečí u jezírka o tom, že společně jdeme do poslední bitvy? A já vám tam budu říkat, jak jsem na vás pyšný, jaký muž se z tebe Co za šílenství ti to popletlo hlavu? Jaký muž se z tebe, ty jsi mi to věřil? Ruprecht, já jsem věděl, že jsi osel a... Ale až takový... Zatracený pambíčkáři, rozbíhám se a... Mám útok. Taky. Mhm, tak. Iniciativy? Nebo... Pojď to si jinsky, no. Jasně. Tak, tři. Já mám 6. Ok, reaguješ první. Blesk. Uh-huh. Dáme si to pěkně ve stylu Vězných válek. Tak pojď. Ale je to za 5. Nějakou obranu ne. To je blesk, to je kouzlo. Takže asi... Ty se mají rozběhneš a já vypálím blesky. Opravdu je to přímo Vězné války. Máš to za 5. A ten zbytek těch blesků, protože bych ještě mohl, tak jako pošnu na druhou stranu a pořádně tam jako rozryju tu zemi kolem něho a udělám kolem něho takový kruh. A pak to tak nechám. To je síla. Viděl jsi někdy stvořitele dělat něco takového? No tak, Lagaši. On? Kde seš, kamaráde? Vždyť on je mrtvý. Na tu pijavici jsem zapomněl. Nech jí být. Prosím tě. Přece ona není toho, koho chceš. Ty mě zastavíš. Já mám v ruce zbraň, ona ne. Ne, ty se zastavíš. Vy ta temnota, ta tě zatemnila, to nejsi ty. Já vám to ale říkal. Já vám to říkal ale hodněkrát. Vy jste měli tolik šancí mě zastavit. Teď už ji nemáte. On ji měl. On ji možná ne, měl. Ty se zastavíš. Já přece v tebe věřím. Osud máme v rukou každý. I to je přece v to, co věříš. To je to, proč jsem tě tolik obdivoval. Protože v to věříme oba dva, že osud máme každý ve svých rukách. Jo, ty jsi mě obdivoval. Ty to přece takhle můžeš změnit. Tak to všechno mění. Vzpomeň si na to, co jsme spolu prožili. Vzpomeň si na to, proč jsme spolu krváceli. Vzpomeň si na Artemiana. Ten se tam obětoval. Pro tebe. Pro tebe. Gerard. Artemian. Pro tebe. Artemian je mrtvý. A co vy jste? Parta zoufalců, kteří se nedokážou přenést přes jeho smrt a neustále si ji vyčítáte jeden druhému stále dokola. Ty za to můžeš, ty za to můžeš, jo, za to nemůžu, ten za to může. To je celý váš život. Ploudíte v kruhu, navzájem na sebe svalujete vinu. To si říkáte, přátelé? A to je přece to, že máme srdce. Že nás to všechny bolí. A ano, nedokážeme se s tím srovnat. Přiznávám, nedokážu se s tím srovnat, pořád mě to bolí. A první člověk, který mě přišel pod ruku, koho bys toho mohl vidět, je tady úplně jistý, každý. Já. Vinil si Morgaše, vinil si mě, pak si chvíli vinil Artemiana, vinil si Garta. Proč by si nemohl vinit i 18-letou holku, která vůbec za nic nemohla ve finále? Ta se tam nachomítla jak slepý houslím. Asi máš pravdu. Jo? Asi jsem mu to... To já mívám. ...způsobil já. A proto mě to bolí, proto mě to svírá každý den, nemůžu.
se ráno probudit bez toho, aniž bych na něj myslel, aniž bych myslel na to, co se mohlo stát, kdyby ho tam neposlal. Ale to tak prostě bývá, když máš v sobě ještě ano, srdce. Když seká cíles, lítají třísky, tak to prostě bývá. Artemian byl jenom jedna z mnoha dalších třísek. Vůbec ne. Artemian byl můj kamarád. Byl člověk, kterého jsem měl rád. Kterého ty jsi měl rád. Jo, to byly časy. Myslíš, že bych chtěl, aby jsi dělal to, co teďka děláš? Aby jsi ubližoval svým přátelům? Ale mě je úplně jedno, co bych chtěl nějaký zdechlý bard někde na nějakém mostě. Nemluv o něm tak! Upřímně? Byl jsem blázen, že jsem kdy uvěřil ve světlo. To přece nemůžeš říct. To přece nejsi to ty! To neříkám. Kiraeli! Hej, tam někde uvnitř, seš to pořád ty. Tam někde uvnitř je to tvoje pevné přesvědčení. No tak, když to byl přece ty, kdo se postavil nemrtvým v tom mrtvém městě. Když to byl přece ty, kdo nás zachránil před tím nemrtvým kouzelníkem. Ty si to vůbec neuvědomuješ, tam o nic nešlo. Kdybychom to udělali, neudělali, teď to bylo úplně jedno. Všechny ty dobrodružství, které jsme prožili, neměly vůbec žádný smysl. Věžba Alamis, Halda Kecu, nějaká parta kostlivců a co. Kdyby tam byli, tak tam budou dalších 6 let, to nikoho nezajímá. Všechno, co jsme dokázali, my hrdinové, kteří jsme se stali, jak to všechno dopadlo? Království lidí, kolik nás tady žije? Stovky tisíc. Na všechny jsme akorát přilákali pohromu. A teď ale je to na nás. Na nás. Možná na vás. Mě, na Borgaše, na tebe. Jsme jich jedinou nadějí, která tady v tomhle světě zbývá. Ta naděje, která tady byla, kdy byla, končí se mnou. Ne, pořád tady je, dokud jsem tady já. Sám si to řekl. Hned se k tobě dostanu. Jaký bíš? Ale jo, abys neřekl, ale máš to za 5. A bohužel tam si nehážeš. Já jsem asi na 0. Tak si pěkně postoj. Hoď si ještě jenom tak útok, prosím. Protože jste šli najednou tam. Okay. To přiznám třeba. Já teda, něco povede. Abych nekecal, ta bariéra už si myslím, že by měla pomalu končit. To už je pryč, no. Já jim platím celou. Asi nějaký adroš by se tam mohl použít? Určitě. Tak zuřivej, to máš... To je blbé. 20. Aktivní obrana. Motherfucker. 15. Stojím. Ten váš střed, jdete oba najednou, on jde proti tobě bleskama z prstů, ty jdeš proti němu asi rapírem, jasně. Jakkoliv jdeš. Možná zaváháš, přece jenom je to jenom kamarád, jasně. Ale on neváhá vůbec a to ti dojde ve chvíli, kdy se ti zatmí před očima a ty padáš na znak, protože máš, jak jsi říkal, 0, že jo? No jasně. Tak padáš k zemi, klepeš se, ještě pořád teda jako částečně vnímáš. Ale víš, že teď už se nezvedneš, když nebude chtít tě pustit. A tak jak to, tak mu jen tak šlápu na krk? Tak máš -2 ještě. Teď jdeš asi dumdlo. Vytáhnu si ten rapír ze sebe, nebo mě nabodl, nebo něco? Jo, asi. Já mám někde tady kolem. Vytáhnu. Říkal jsi něco? Ty na mě záleží. Říkal jsi, že... Dokud jsem tu já. Já jsem říkal spoustu věcí. A vy jste mi to věřili. Mluví s tebe temnota, to nejsi. Proč jste mi to pro Boha všechno věřili? Pomalým krokem docházím k ním. Ty jsi vybral mě. Vybral jsem si tebe. Mohl jsi vybrat kohokoliv jiné. Vybral jsem si tebe, protože jsi mě k téhle volbě donutila. Strávila si se mnou čas, chovala se ke mně pěkně. A pak, když na to došlo, si mi dala naprosto sobecky tuhle volbu. Jak jsem vůbec mohl zvolit něco jiného? Jak bych mohl? Teď já jsem byla smířená se všema možnostmi. Ty, tvoje velké smutné oči. Pěkně jsi to měla naplánované. No, já jsem neměla nic naplánovaného. Ty jsi přišel z velkého světa, rozumíš
té síle, která ve mě přijímala. Rozlídni se kolem sebe. Je tady spousta nabodaných těl, které jsou docela mladé. Myslíš, že by tihle lidi dneska žili, kdyby si tu volbu udělala sama? Kdyby jsi sobecky nenechala udělat v mně? To bylo vydírání. Teď jsme v tom spolu. Opravdu? Dokud tu jsem. Dokud tu jsi ty, tak jsme v tom spolu. Nevím, jestli by všichni tihle ukřižování souhlasili. Desítky? Možná stovky. A to jsou první. A může jich být víc? Bude jich víc. Bude jich mnohem víc. Tohle teďka začíná. Ty z toho máš radost. Jo, v téhle situaci už se tomu můžu jenom smát. Udělali jsme spoustu chyb. Ale tahle, ta největší je tvoje. Každý mrtvý jde na tvoji hlavu. Ne, já pořád věřím, že tam někde jsi. A jak tak dojdu k ní a ona tady tohle povídá, tak dojdu vedle Borgaše a na zemi vidím tu krásnou sekiru. Tak se k ní jen tak zohnu. Pěkná. Jen co je pravda. Tak zase musím si tu ruku držet, protože mi do ní bodlo. O co ti jde? Přežít, zabít první věc. Přátelé. Zjistit víc, to je druhá věc. Bohové jsou lhaní. Ne, lidi jsou lhaní, bohové. Ty takhle vůbec nefungují. Lidé ty mě nezajímají, tam není už moc co zjišťovat. Ale u bohu, tam mě zajímá ještě hodně. A tady se to nedozvím. Hlavně tady asi ani dlouho nepřežiju. Jsem na listu a ten list se krátí. Kněží mocnější než já už byli polapeni. A co uděláš? Vezmeš si moji sílu. Tvojí sílu? Někdo si ji určitě vezme. Někdo si pro ní určitě přijde. Možná to budu já. To se všechno uvidí. Ale teď... Věř si, čemu chceš. Pořádně drž. Teče to. A zezadu, tou sekirou od toho Borgaše, jí fláknu takovým způsobem, až ta sekira úplně zaduní na plochu. Že to udělá takové to... Prásk! Jak baseballovou pálkou. Neznám čísla té sekiry, ale základ je 3 plus čísla té sekiry. Ona se nemůže bránit. Je to útok na nehybný cíl. Kolik? 18 plus 6. Kolik? 18 plus 6. Prosím, ta sekira má 18? No, má útočné číslo 15. Jo, minus okay. Tvoje ty, jo, 15 má v základ. Dejme tomu, že já ty si nemůžeš fungovat, takže to máš minus 5 ještě, jo, takže máš 10. Máš to zhruba... No za 15. Máš nějaký, to zhruba ne? Za 15. No, tak mi zbývají 2. Tak hele... No, držila, asi padnu na Borgaše. Ale držela jsi pořádně, no, teda. Jakoby tepnu, neustále držíš, s nějakým důvodem se ti povedlo jakoby jí udržet. Držíš se křečovitě, síla stvořitele, vidíš, že sice už v ní jakoby prchala, nemá jí aktuálně v sobě, ale povedlo se jí prostě veškerou svojí úrputností a výdrží držet to krvácení na tom Borgaše. Já na tu sekiru. Pořád ještě jakoby vnímáš. Podívám se na tu sekiru. To pěkný kousek, ale takováhle brutální zbraň. Hodím s ní o zem, až zařinčí, ale není úplně můj styl. Přesně tak, zbraně přece násilí plodí jenom násilí. Se prober! Podívej se na sebe. I v krvi ti to sluší. A ty tam pořád vidím. Ještě nejsi ztracený. Jo, tak to se žediná. Tady už není o co stát, opravdu. A je úplně jedno, co ty kde vidíš, nebo nevidíš. Veškeré vaše názory na tom nebude vůbec záležet. Na všech záleží. Na všech životech. Pro mě všech těch nabitých tady kolem. Ne, i na nich záleží. Jo, to jsi měla přemýšlet dřív, Volka.
Taky házíš veškerou vinu na mě. Nikdo jiný tady nezbyl. A mě? Je to už fuk. Mě už je to jedno, já nevím čemu věřit, nevím co si myslet. Je mi úplně jedno, jestli mě někdo viní a neviní. A dělám co dělám, stále mě někdo za něco viní. Můžu se snažit, jak chci. Všichni děláme chyby. Ale já bych ti to ani nevyčítal. Mladá holka, ty vůbec ani nemůžeš vědět, co chceš. Tebe vychovali jako prase na porážku. Co vůbec mohli čekat od tebe? A pořád tu jsem, díky tobě. Taky bys tady za chvíli být nemusela díky mně. Nechtěl bych ti ublížit. Na druhou stranu. Já se tě nebojím. To bys ale měla. Ne. Byla jsem s tím smířená tehdy, jsem s tím smířená teď. Ty s tím budeš muset bys, žít. Ale měla. A jak ji pohladím, tak sešlu léčení, ale temnou variantu, která dává za 1k6. Takže ji pohladím a ta část té tváře jakoby dostane nekrotické zranění. Chceš ji zabít? No, uvidíme, no. Má to za 4. Tak jsem upadla do bezvědomí, ale nejsem mrtvá. Zatím. A jak dopadne na zem? Ještě udělám pěkně krok ní. Borgaše, který leží jenom tak jako nohou, odkopnu, jak prostě jak kdybych se ho štítil, úplně takovou jako víš, pryč. Šlápnu ji na krk, tak jak jsem šlápal na krk Ruprechtovi, jen tak pěkně z boku. No tak, chcípni. Chcípni, povídám. Pořádně přitlačím. Počkám takových 10 vteřin, 15 vteřin. Au. Jo. Přátelé. S tím, že všichni už jsou dál bezvědomí nebo mrtví. Bylo mi ctí s vámi putovat. A s tím odchází. Jak se rozejdeš, tak z nitra toho hostince vystoupí postava. Vysoká postava v popraskané černé zbroji s modrým žilkováním. S rohy na helmě. Sleduje tě. Ty rohy jsou napůl ulomené. Tebe je koukám těžší zabít, než by jeden čekal. Každopádně teď si myslím, že máme společný cíl. Takže směrem k vodě, dole si, kde jsou ty přístavy, s kterýma on přijde. Těšilo mě. No. A vykročím tím směrem. On se pomalu vydává. Tak asi si opustil herní plochu. Ten jeden život, ten je ta jedna přízeň, kterou si zvládla použít, ačkoliv o tom nevíš, tak ta jedna přízeň, která ti zůstala po tom, co ti sebral Kirael, tak dokázala alespoň trochu zacelit tepnu. A ve skutečnosti ve chvíli už si držela, tak už ti protýkal jen zbytek krve, která ještě jako působila ta síla. Na tom ten maličký zbyteček tam zůstal. To znamená, ona postupně zacelila tu tepnu. Tím pádem ve chvíli, kdy ty vlastně už si odpadávala a Kirael ti přišlapoval krk, tak Borgaš už nebyl hranici smrti a proto o chvíli později tvůj adrenalin, který ti zůstal, tak tě vrátí zpátky na jeden život. Ty vlastně se probíráš, ale prozatím se vůbec nemůžeš ani hýbat, protože jsi v absolutní paralýze a slyšíš kroky. Nemůžeš zvednout obličej, ale slyšíš, že nemůžeš ani otevřít oči ve skutečnosti. Slyšíš, že z vnitra toho hostince vychází dvojice kroků, respektive jeden pár kroků. Pomalinku
mizej mimo tenhle prostor. Pak uplyne vašich 5 minut. Vůbec nevíš, do co byl. Kdo to mohl být. Pak se dokážeš alespoň částečně zvednout. Vlastně, jestli je Istria na mě, tak jak odsunu. Zkusím, jestli žije. Máš první pomoc? Jo, jo. Tak si hoď. První pomoc se hádě 10, jo? A 9. Dokážeš ji stabilizovat tak, aby se o chvilku později taky probral. Okamžitě skáče k Ruprechtovi? Taky. Oba mají pro... Ten má dokonce i zatlačený ohryzek, to znamená, nemůže moc mluvit. Taky 9. A nebude, respektive nebudeš mluvit. Taky 9. Moc, nebo spíš chraplat jenom. Ale oba je dokáže stabilizovat. Je to teda fuška, ale dokázou se lehounce probrat. Pomalinku se vůbec nemluv. Životu. Lež na zemi a nemluv. A teda taky jsem úplně prdej, ale... Jo, jako sedíte a sotva se plazíte. Já ze svojí někdy vůlí si hodím tam na vydrž, jasně. Pohodě. Tak jak kdyby dám k sobě, dívám se jako okolo, jestli tam něco vidím, co bych mohl použít, jak kdyby jim pomoct, nevím, prostě těžko, že? Co? Prostě nechám jenom tak a vytáhnu vodu, jídlo, které mám, zkusím se jim trochu pomoct, ošetřit. Ale jsem úplně... Jo, ale všichni si nalajete aspoň trochu vody a trochu jídla a dokážete sedět. Opřený od hostinec, aspoň trochu, nějaký poloze, jiný než leh. Bolí vás celé tělo, vy dva máte, jak by vám někdo zatlačil prostě na hrtan. Těžko se vám dejchá, tobě se i těžko mluví, přestože něco ze sebe dostat můžeš a ty seš na tom úplně stejně bídně. Máš obrovnou ztrátu krve a je to pocit, motá se ti hlava a seš rád, že jako sedíš a vnímáš aspoň trochu. Přece není možný. Co se vlastně stalo? Jak to, že jsi... Co? Já si pamatuju jenom, že mi král padl do krku. Jo. Padl. Ne, no. Tebe. To udělal on vám taky. Aha. Jo. To není možné. To říkám. Asi ho ta bouře nějakým způsobem. Já jsem tomu taky nechtěl věřit. Do té doby, když mě usmažil, jak by tomu makrelu. Klid. Potichu. A ne za stolik. Dobře. Bylo to hrozný. Kde je? Já jsem se nějakým způsobem zbudila. Slyšel jsem mu odcházet kroky. Jako asi dobře to není. Ale pokud to dělá král, tak udělám všechno pro to, aby ho našel. A bude platit za to, co udělal. To nebylo. To je úplně jedno, kdo teďka je král. Už to není král. Teď už je to nepřítel. Pokusil se zabít každého z nás. To by král neudělal. Teď už je to jedno. My se odsud musíme dostat. Nabrat síly. A zjistit, kam odešel. Teď už je to osobní. Věřil jsem mu. Celou dobu jsem mu věřil a doufal jsem, že to zvládne.
Selhali jsme. Očividně. Neviděli jsme zlo pod vlastníma očima. No jo. Víš co? On byl vždycky ten, který všechno zvládl. On byl vždycky ten, který prostě neselhává. Na něj se dalo vždycky spolehnout. Tak moc jsme kvůli tomu byli slepí. Tak moc jsme spoléhali, že nás Kirel zase vyvede z Brindy. Jsme se nechali ukolébat tím přesně, co jsi řekl. Jsme to měli přímo před oči. To přece vůbec není o lidech. Tady to je boj bohů. Nebo ať už je to, co je to. Žádný bůh neexistuje. To jsi viděla tady na něm. Tak je to boj temná. Vaši bohové. Světlo. Je to trapné, když si jenom ničíte sami sebe. A Borgaši, obětujete jsou se. Věci, které nás přesahují. To je úplně jedno. Chcem nebo nechcem. Ale nejsou to bohové. Jaký bůh by obětoval vlastní lidi, aby je ochránil? Jaký bůh by dopustil to, aby se změnil v něco, aby své přátelé špatný zabil? Špatný. Nic takového není. Žádný bůh není. Je mi jedno, co to bylo, ale... Ale láska, ta přece je. Jo? Čemu ti pomohla láska ke Kirealovi? K tomu, že tě tady zabil? Láska. Málem? K životu, který mi byl dán. A kdo mu dává právo na to, aby ti ten život vzal? Co nám to říkal už jednou? Nevěřím nikomu a ničemu, žádné síle, věřím sobě. Mám rád sebe. Jo, to je vidět, jak máš rád sebe. A ty tomu nerozumíš. Pro svoji slávu. Pro svoji slávu co? Ty vždycky děláš všechno, jenom abys ty vypadal jako v tom nejlepším světle. Když myslíš. A mně to je úplně jedno. Co si myslíš ty? Ale kdo jsem, abych tě soudil? Soudit mě můžeš, ale je mi to úplně stejně jedno, jak to, že věříš nějakého Sargasa, nějakého stvořitele. Je mi to úplně fuk. Hele, hádat se můžeme i na mnohem příjemnějších místech. Musíme odsaď. Nemyslela, že musíme odpočinout, protože... Nemám na to energii. Hele, tamhle je hospoda. V té hospodě by mohly být nějaký zásoby. Tam byl ten... Já vím, ale evidentně už tady není. Kdyby tady byl, tak už tu nejsme my. Já jsem dobil hámka svojí sekeře. Já mi vezmu do ruky a zkusím, jestli prostě tady něco je okolo nějaká magie. Teď necítíš absolutně nic. Nemáš vůbec šanci. Jo, no, vlastně. Já se zkusím zvednout nebo se nějak šourám. Dám si tu sekeru zpátky na záda a jménem řeknu prostě zůstaňte, ještě leží a se podívám ty zásoby. Půjdu se podívat, protože to je pasličí vidět, že tady to je takový hůle. Kdybys tam našel nějakou hůl nebo něco, tak tobě najdu, docela využiju. Tobě najdu pivo, Ruprecht, to je. Rum, to by bylo rum. Ještě lepší. Tady pro slečnu třeba nějaký víno. Já jdu do té spody, prostě si pojďte tam něco, abychom se najedli, nebo aspoň nabrali nějaké síly. Najíte se, naberete síly a tohle kluk potrvá, když se zmátoříte aspoň tak, abyste byli schopni stát. Jak dlouho tam strávíte, řekněte? Mezi těma mrtvolama, pobytejma, mastiny. Jako, teď mi je asi jedno, kolik tam je, spíš to, abych byl schopný se prostě hýbat. No, jestli já myslím, že tak 20 minut, 30. Já jsem docela vyčerpaná, takže bych potřebovala spát aspoň několik hodin. To si, myslím si, že si řeknete 30 minut a pak odpadnete, jakmile si sednete. Si myslím, že nikdo ani nebude hlídat prostě. Jako. Jaký je váš směr po tom, co se nějak v těch hodinách zmátoří? Co chcete? Do města. Zjistit vůbec, co se děje v okolí, jak dopadl, jaká je situace. Přesně, my nemáme jak je na tom ztratit. Tvoje sestra a ostatní. Tak než si tuto otázku vyřešíte, tak po těch x hodinách spánku, když se vybelháte ven z té hostince konečně už, tak si všimnete, že někdo těch pár těl sundal. A ve chvíli se vybelháte, alespoň nějak se zmátoříte proti světlu, tak si všimnete Ilomy, kapitána, paslíku,
a dvojice těch gardistů, kteří byli oblečení v tom průzkumnickém. Veloma okamžitě běží k sestře. Sestro. Co se stalo? Otočil se proti nám. Kirael. Zavíču, paninko. Ten Kirael? Ale on za to nemůže. Oh. Ale může. To je na větší debatu, ne, ale ne. Fakt je, že to tak bylo. Po tom, co jsme porazili tady toho klíčníka, tak Borgaše bodl do krku a mě spálil nějakou hroznou magii. Ale to nebyl on, to byla ta temnota. Těžko říct. Každopádně. To je úplně jedno. Je pryč. Udělal to. Objeme tě kolem ramen, snaží se tě nějak aspoň trochu držet. Mezitím Vandrak se tam opírá zase o svoji sekeru. My jsme si říkali, že to dopadlo asi jinak, když jsme ho viděli. Zajler. Hlídkoval na pobřeží, viděl loď s Királem. Jířila podél pobřeží. Byla podsuchaná, vypadalo to, že má naspěch. Měl tam s sebou dva pány v temných zbrojích. Říkali jsme si, že ho asi zajali a rozhodli jsme se, že zkontrolujeme vás. Měli rohy? Ano. Teda, ne. Pardon. Ne, neměli. To byli ti hoši, co tam pobíhali v té vesnici. No, máme trochu větší problém, než jsme si mysleli. A? Král už není král. Ovládlo ho to, co je to, co nasál dovnitř. Jak říkáte, bouře? Nebo jak říkají, bouře? A asi máme větší problém, než jsme si mysleli. Protože pokud prorazí bariéru, když jsme zastavili klíčníka, nebo my si myslíme, že jsme ho zastavili, tak jich tady bude víc. Tak jich tady může být daleko víc. No, ta bariéra vypadá, že docela drží teda. To je dobře. Minimálně ty lodě, co tam čekají venku, tak se sem nedostali. Takže... A zdá se, že ani ten váš Kirael neodjel ven. Opravdu se plazil podél pobřeží. Nemyslím si, že má moc na to opustit. Vlastně tu bariéru, když je vevnitř. Nicméně... Začíná být mocný podle toho, co jsem slyšel, co dokáže udělat. Mocný. Záleží na použití. Co s tím chcete dělat? No to. Já ti to úplně jednoduše řeknu. Najít ho. A zabít ho. Moje Bargaši, třeba ho budeme schopni přivést zpátky. Třeba je to jenom fakt tím, co má v sobě. Já když se moc napiju, tak se taky neznám. Třeba je to něco podobného. Prostě mám v sobě tu bouři, která nějakým způsobem mu... teda nějakým způsobem mu... Neřekl jsi sám, že nás celou dobu balamutil? Jo. Ale teď mu myslíš bylo si... líp. Teď po té poslední vizi. Myslíš si, že by to... Kdyby to bylo, kdyby tam byl někde, že by nebojoval? Kdyby se nesnažil a ještě nám celou dobu tahal za nos. Ale víš co, možná to bylo pomalý, prostě postupný. Kde je to jeho světlo, ten jeho stvořitel? Víc sám říkal, že je na konci sil, že už neví, jestli se vrátí nebo nevrátí. Asi jsme prostě jenom byli slepí a nechtěli jsme pochopit, co nám říká. A co bysme udělali? Vsakl do hlavu nebo? Nechali ho v chrámu nebo snad se zeptali někoho z těch jeho kněží. Jenom jsme mu pomohli k jeho plánu. Nic jiného jsme neudělali. Takže jsme se hlali všichni. Teď už tohle není přítel. Je to jeden z nich. Je to jeden z těch, kteří tady přes ten most chcou přijít. To je jeden z těch, co nás všechny chcou zabít. Se ozve Deloma. Vám, že svému příteli hodně věříš, Borgaši. Už nemám přítele. Ale on tam pořád je. Není. Cítila jsem ho. Kdybych byla schopná takhle rychle soudit lidi,
Nejsem člověk. Možná se pletu. A pokud mě na té cestě za to zatím, že ho najdem, přesvědčíte opaku. On tak u toho kejve. Já si myslím, že je to jasný. Moc je jenom jedna. Bohové jsou zas tak důležitý. Když někdo zradí, tak zradí. Já bych na něm ještě nelámal hůl. Já pokud mě to dokážeš. Na té cestě. No vidíš, hele, třeba ti to dokáže on sám. Třeba jo? Momentálně za to, co udělal? Tobě? Tobě? A mě? To nebylo. To je mi úplně jedno. Co to máš na tváři? To ti udělal on? Ne, to udělala ta temnota v něm. Je takhle. Vy na to pořád koukáte hrozně. Slepě. Teď je to mnohem větší. To nás úplně přesahuje tady ta... Tady ten boj. Co se tu děje? Přesahuje nás ten boj? Co se tu děje? Já teda nejsem úplně jako chytrý asi na to, co tady říkáte, ale... Když se dám jednu a jednu k sobě, obyčejně jsou to dvě. Král nás všechny chtěl zabít a nechoval se jako král. Když to dám k sobě, není to přítel. My stečníko řešíme jenom dvě věci. To, kdo drží sekeru a to, kdo je na jeho konci. Ano, ale tady přece nejde jenom o nás tři. Tady jde o celý svět, právě. Který ani nevím, jak je velký. Právě, že jde o celý svět. Takže ho jdete zabít? Já teď nemám žádné jiné myšlenky, a ale... A víš, kam jede? Nevím. A víš, jak to zjistíš? Nevím, ale podle mých odhadů se Kyriál nedostane ven. Z ty bariéry, pokud ta bariéra bude držet. Udělám pro to všechno, aby ho tam udržela. Nicméně, jestli si matně vzpomínám, Ruprechte. No. Pamatuješ na Drola? Jo, to na foukance. To mi vyhrožoval tím, že se mnou vykachličkuje koupelnu. To zvyhrožoval ty, to zvyhrožoval ty mu. Fakt? Hmm. Tak něco tam padlo asi. No jak jsme si s ním udělali srandu s tím, s těma recepty a tak. Ano, ano, ježiši, to bylo dobrý. To bylo super, no. A on říká, že za ním přijdeme sami, že? Ne, nechceš za ním, že ne. Máš lepší nápad? A zase na jednu stranu by dávalo smysl, že pokud Kirel hledá nějakou moudrost nebo něco takového, tak Drolo a bouře je přesně to, co by asi hledal. Pokud klíčník byl kolega Drola, který hledal listiny, a Kirel má v sobě bouři a odjel na lodi s těmi, co mají úplně stejné brnění jako klíčník, tak dává smysl, že jsou asi všichni nějak, tak nějak spolu. Mm-hmm. Že ta zhouba a bouře asi nebudou úplně dvě jiné věci, ale že asi teoreticky to dává smysl všechno dohromady. Vazač. Bůh ví, kdo je vazač. My ale nemáme vůbec nic momentálně. My nemáme vůbec žádné indicie, vůbec nic, co bychom měli teďka dělat. To zní jako slibný začátek výpravy, ne? Jsem rád, že jste s náma, trpaslíci. Tak slíbil si pod zlatí, teď to začíná vypadat, že se tam konečně vydáme, no. Jo, je to asi hodně blíž, než jsme čekali. No vydá. Půjdu s tebou. Jen... Vzpomínáš na stříbropády? Rád bych se tam potom podíval, přece jenom ti lidé ze zhouby říkali mé jméno a říkali, že ne. Stříbropády. Dojdu poznání. Nemám s tím problém. Jsou kousek pod podzlatí, máme to skoro po cestě. Skvělé. No, je to tak? Tak se dáme trošku dohromady. No, první naši cesta povede do Zámost. Tam jsme si rozbili držky. To byl ještě svět normální. A jak to teďka se všechno otočilo? Nabídl bych vám cestu lodí, ale žádnou tu zrovna nemám. Takže...
Nechte to na mě, třeba nějakou přiženu. Já jsem dobrý obchodník. Trochu se v tom vyznám, mám tady přátelé. Ubrechte. No. A ukážu. A přežili. Dokonce se nám podařilo zničit spoustu těch jejich. Já jenom ukážu Ruprechtovi vak, ve kterém mám 50 zlatých mincí, stejných. Jako velký zlatý, císařský. Jo. Takže vám přinesli to štěstí, ty prokletý mince. Kde jsi to nabral? To je jedno. A i vy stry, máme lodě. My máme lodě. To je otázka, jestli jdeš s náma. Myslím si, pánové, a má ještě pořád sestro, která se rozhoduješ velice spontánně. Že máme co probírat. Nejenom o vaší cestě, ale i o tom, co se bude dít tady. Takže pokud dovolíte, nechme si to na nějaké příjemnější místo. A dám, že toho máte stejně dost. Souhlasím. A já bych byla ráda, kdyby nás tyhle ti dva gentlemani, co nás dostali sem, zase dostali od. Takže jdeme? Sestra tě podepře, trpaslík si přihodí svoji sekeru přes záda a odchází. A vaše já ještě šestice. Tak jako sedmice. Hodím očkem po Evistrie. Hej, ještě. Dobrá práce. Fakt dobrá. A s tím vaše sedmice odchází zpět na návrší a opouštíte vesnici, ve které jste se velice nedávno vylodili. Byli jste čtyři. Jednoho jste tu nechali. Zdá se, že vesnice severního majáku je pro vaši skupinu opravdu prokletá jako ty mince, které si sebral z podzemí. Pokaždé, když sem zavítáte, tak přijdete o jednoho člena. Doufám, že se sem příště už nebudeme vracet. Já už tady nejedu. Teď je otázka, kolika se vydáte dál a zda zámostí čeká a stříbropády s Ruprechtovou jménem. Tak kde najdete Kyraela, Drola a jak to bude s těma koupelnama? A děkuju, že jste sledovali sedmou kampaň a věříme, že nás budete sledovat i nadále. Takže děkujeme a za Strangery. Čau. Čau. Klasický brainstorming PJU. Co se dělo v zámostí? Potřebujeme nějakou postavu, která je provede aspoň trochu, ať se na ně nesesypou zoubáci. Protože to by byl rychlej konec v první scéně. Kam jdete? No, my vlastně nevíme, tak si hoďte. Přepadlo vás 41 zoubáků. Co s tím děláte? Přesně tak. Tak jo, brainstorming. Takže, co se dělo v zámostí během toho, co tady majáky hořily? Seběhlo tam spousta gardistů, zhuba byla zatlačená. Jasně, bránili se proti zhubákům, který ale nepřichází. Tak jo, tak jsme o dva dny dál. Dvojice gardistů stojí na mostě, hlídá průchod přes řeku do krajiny zhouby. Tam občas projde nějaký zhoubák, dobrý. Koho? Kyraelův mistr, to nebude chtít hrát dalšího kněze přece. Navíc ještě starýho, že jo? Který má v sobě taky shodou okolností mrak Maedras, tak to by bylo stejný. Dobře, tak ty dva gardisti se koukají přes řeku. A vidějí na obzoru, jasně, vidějí na obzoru přicházet dvě jiné postavy, to se mi líbí. Vidějí dvě postavy.
Ty postavy přicházejí, jedna z nich by mohla být právě ten zmíněný, že jo, budoucí průvodce. Ty dvě postavy přicházejí, jsou oděný ve zbroji. Vojáci, jsou to vojáci, kteří to tam znají. To znamená, museli už tam nějakou chvíli chodit. Jasně, přicházejí a ti gardisti, jeden teda běží alenovat stráže, to je dobrý, stráže, a ten druhý se na ně kouká a slyší, jak jeden z nich říká, jo tohle, a jeden z nich říká, ale pane, tohle přece nejsou nemrtví, kam jsme se to dostali? Nemrtví? Nesmysl, Dagoberte, já moc dobře poznám architekturu říše. Každý člověk z mého rodu zná historii. Jakého rodu, ptáš se? To ti rád povím, Dagoberte. Jmenuji se